Vážené kolegyně, vážení kolegové, musím říct, že ze všech vystoupení předešlých tady zaznělo, že to vlastně není žádný problém. Já se touto problematikou zabývám více jak 5 let a je to velký problém. Mám k tomu množství posudků, rozsudků soudu, nález ústavního soudu a mám ekonomické rozbory a máme problém ve Zlínském kraji, na kterém budu demonstrovat, jakým způsobem se vodárenství vyvíjelo po roce 2000 a tenhle model, který vás asi překvapí, je aplikován i v Prostějově, Olomouci a dalších krajích České republiky nebo spíš českého regionu. Co se stalo v roce 2004 ve Zlíně? Jak tady zaznělo, akcie VAKu, VAK, vy jste zástupci komunální politiky, tak víte, že držitelé akcí jsou municipality, to znamená města a obce. U nás je to tak, že vlastně města a obce ve Zlínském okrese mají dohromady jeden VAK a drží ty akcie. Ve všech stanovách těchto VAKů v České republice je zakázáno převádět tyto akcie na někoho jiného než na stávající vlastníky, to znamená na ty obce. Nikdo jiný než ty obce mezi sebou si nemůže tyhle akcie na jméno prodávat. Zahraniční koncern Veolia Water se chtěl dostat k hospodaření na té vodě, chtěl získat ty akcie, ale protože nebylo možno je legálním způsobem koupit, zavázal Českou spořitelnu k tomu, aby zajistila hlasovací práva. Tak se stalo to, že Česká spořitelna ve Zlíně zastupovala Zlínské město, které mělo 47% akcí. A místo, aby za to zastupování dostala zaplaceno, já když zastupuju své klienty, tak mi klienti platí, za to zastupování zaplatila městu Zlín 34 milionů. Všechno je v rozsudcích vrchního soudu a nálezu ústavního soudu. Takže zástupce platil městu 34 milionů za to, aby ho mohl zastupovat. Na základě toho, že mohli zastupovat město, převedli hlasovací práva Česká spořitelna, které získala i z dalších obcí, na takzvanou Jižní vodárenskou, která byla napojená na Veolia Water. Tato Jižní vodárenská, když disponovala potřebným počtem hlasů, odhlasovala, že provozní část na vodovodní infrastruktuře převede prodejem podniku na Zlínskou vodárenskou, což byla taky Veolia Water. Takže Veolia si odhlasovala, že na svoji jinou Veolii převede hospodaření. Samozřejmě ten prodej podniku nebyl možný bez souhlasu valné hromady a ten souhlas valné hromady byl získán takovýmto způsobem. Všechny soudy řekly, že je to obcházení zákona, zneplatnili tyhle postupy a řekli, že v žádném případě se to nezakládá nebo nepotkává s dobrými mravy. Je tam jmenován rozsudek Ústavního soudu Spolkové republiky Německo z roku 86, kdy nelze oddělit hlasovací právo od vlastnictví akcie. Takže všechny tyhle úkony jsou neplatné v rámci, já teďka mluvím, našeho Zlínského okresu. Co tato situace, byť je neplatná a zatím se vedou soudní spory o případné vydání zpět tohoto hospodaření, co to v praxi znamenalo? V praxi to znamenalo, že VAK, jehož akcionářem jsou obce a města v našem kraji, obdrží ročně asi 128 milionů na nájem infrastruktury, pouze nájem na tu infrastrukturu, kdy ta infrastruktura je v řádu miliard, a těch 128 milionů samozřejmě nestačí ani na úplně tu nejběžnější údržbu. Vlastní provozování této infrastruktury, to znamená to vlastní hospodaření, provádí takzvaná Moravská vodárenská, což je Veolia Water, ta inkasuje veškeré příjmy z toho hospodaření a tyto příjmy samozřejmě generují zisk. Tento provozní model je velmi nevýhodný, mám na to dva ekonomické posudky. Tento provozní model způsobuje to, že ten zisk nezůstává ve VAKu, ale tento zisk je odčerpán do zahraničí. Já jsem silně pravicový, taky víte, že sedím na pravici, jsem zástupce podnikatelů, jsem skutečně proto, aby
většinu věcí zvládal soukromý sektor, tak jak u exekutorů, nikoliv státní organizace. Nicméně tady tenhle nemravný způsob, tenhle způsob způsobuje, že píšu na krásné situaci, vidím na ulici Brigádnická, máme novou silnici za desítky milionů. Tato nová silnice, když se budovala, tak RVE, dnešní Innogy, využilo situace, že silnice je skutečně vykopána až na základ a položila nové potrubí, včetně odboček plynu. Když jsem žádal město, ať VAK udělá to samé na té silnici, řekl, my na to nemáme peníze, protože veškerý zisk zůstává v Eolii. A ten nájem, tu almužnu, kterou dostáváme, na to nestačí. Výsledkem bylo, že první díra v té nové silnici za desítky milionů tam byla za 14 dní. Já kdybych vám poslal fotky těch děr, tam spousta, a ještě teďka přes víkend z krásného nového chodníku tekla řeka, která byla z prasklého potrubí, na které jsme upozorňovali. Tohle je důsledek toho ekonomického modelu, který soudy považují za nemravný, za obcházení zákona, který soudy považují za něco, co nikdy nemělo nastat. Vím, že samotná petice tohle zmiňuje jednom bodě, ale tohle je ten základní problém. Jak dopadne petice, není pro tento stát úplně to nejdůležitější. Pro nás bude důležité to, až k nám přijde návrh ústavního zákona. Víme, že ty smlouvy, byť neoprávněně a ta neplatnost je extunk, to znamená od počátku podle těch soudů, za chvíli vyprší. Ty municipality si nevidí rady s tím, jak to vypovědět. Ale co když to někdo zase za podobných podmínek, že město dostane zase zaplaceno 34 milionů za to, že někoho nechalo zastupovat, co když to někdo v budoucnu zase udělá? A jak říkám, vy mě asi trochu znáte a víte, že nemluvím o věcech, které dlouhodobě do hloubky nestudují. Tak důležité je, že k nám přijde ústavní zákon, který tady byl již dvakrát zmiňován, a ten ústavně zakotvuje ochranu vodních zdrojů. Já ten zákon jsem si prostudoval do hloubky a ta ochrana vodních zdrojů zní v podstatě zjednodušeně takto, že vodní zdroje by měly, ne by měly, zůstávají ve vlastnictví státu, případně obcí, případně společností, které jsou zřízeny státem nebo obcemi. Já tady jenom odbočím a samozřejmě hned se vrátím. Nevidím důvod transformovat dnešní VAKy, akciové společnosti, které vlastní obce, na veřejně prospěšné společnosti. Tady si myslím, že stačí úplně, aby ty obce vykonávaly správně akcionářská práva a starali se o svůj majetek, to je všechno. Nic dalšího k tomu dělat nemusím. Takže ochrana vodních zdrojů je zakotvena takovým způsobem, že mají být ve vlastnictví státu, případně korporací, které jsou vlastněny státem, případně obcemi. Pak je tam druhý bod, který říká, že to samé o infrastruktuře. Ten bod říká, že infrastruktura vodárenská, víme, co to je, to jsou rozvody, čističky, by měly nebo mají zůstat opět ve vlastnictví státu, nebo ve vlastnictví obcí, nebo ve vlastnictví obchodních korporací, které jsou zřízeny těmito obcemi či státem. Ale ten případ, který jsem vám popsal u nás ve Zlíně, který je skutečně v Prostějově, v Olomouci a v dalších částech této republiky, tyhle dva body evidentně neřeší, protože ochráníme zdroje, ochráníme infrastrukturu, ale neochráníme to nejdůležitější, to hospodaření. A proto je důležité tam dostat třetí bod, a to, že hospodaření, vlastní výkon vlastnického práva a hospodaření s vodou má zůstat v rukou státu, obcí, případně obchodních korporací, které jsou zřízeny státem nebo obcemi. Ten, kdo nehospodaří na té své infrastruktuře, to znamená, že když to neprovozuje ten vlastní VAK, tak nemá nárok na žádné provozní dotace. To znamená, že Evropská unie odmítá dotovat to, co prostě není z jejího pohledu racionální, ekonomicky zdůvodnitelné. Stát vědom si toho, že se tyhle vodárenské struktury nějakým způsobem dostávají do problému, to začal dotovat sám a z mého pohledu je to nedovolená veřejná podpora. Takže opět zase děláme nějaké věci, které nejsou v souladu, řekněme, s dobrým mravem a nejsou hlavně, nemají ekonomické rácio. Tam není žádné ekonomické rácio, aby ten, kdo nevlastní infrastrukturu, na té infrastruktuře vydělával.
když budete mít zájem, vám pošlu posudky, mám samozřejmě i právní posudky od pana docenta Melcera z Univerzity Palackého. Nechtěl jsem zadávat právní posudek u někoho, kdo může říct, že je uplatitelný, což vysoká škola v žádném případě není. Tak jsem nechal si zpracovat posudek i na ten právní stav. Ten právní stav je opravdu velmi tristní. Když budu citovat třeba z nálezu ústavního soudu, kdy ten ústavní soud říká, že následkem provedeného rozdělení nyní společnost VAK není způsobila zabezpečovat celkové vodovodní a kanalizační služby, které podle původního záměru zajišťovat měla, přičemž zisky z této činnosti plynou soukromé společnosti na úkor VAK. Společnost VAK tak není schopná zabezpečit dostatečnou údržbu a rozvoj vodovodní a kanalizační infrastruktury. Je tady dalších věcí, kdyby někdo měl zájem opravdu do té hloubky jít, tak je tady spousta dalších věcí, které soudy přímo pojmenovávají. Co je nejdůležitější, tak pojmenovává, že to nemá ekonomické rácio, že je tím obcházen zákon. Často je veřejnosti vysvětlováno, že pokud bychom, já nejsem zastáncem žádného vyvlastňování, ale pokud stačilo by respektovat ty rozsudky jak Vrchního soudu v Olomouci, tak Ústavního soudu a snažit se získat zpátky tu infrastrukturu do rukou VAKu, protože pokud někdo postupuje s péčí řádného hospodáře, tak se má starat o výkon svých vlastnických práv, které v rámci VAKu ty obce mají. Co je důležité říct závěrem, že měli bychom opravdu dbát na to ekonomické rácio a to ekonomické rácio je schopno se naplnit i v rámci provozního modelu, který bude provozovat VAK. Není to o tom, že to bude provozovat jednotlivá malá obec, ale dneska již ty akcionářské struktury existují a stačí, když vlastně ty obce se budou starat, jak už jsem tady jednou nebo dvakrát zmiňoval, o svá vlastnická práva, o svůj majetek. A tím se zabrání tomu, že ta infrastruktura nebude devastována časem a bude rozšiřována, opravována a minimálně udržována. U nás není na tom našem vlastně regionu ani minimálně udržována, natož rozšiřována. Takže ještě jednou na závěr chci říct, že důležité bude, jak se postavíme k ústavnímu zákonu a zda v rámci ústavního zákona, který k nám doputuje ze sněmovny, budeme diskutovat, alespoň diskutovat o tom, zda ochránit i to hospodaření na té infrastruktuře, protože jsou to majetky obcí a ty obce by měli ten svůj majetek i takovýmhle způsobem formou toho ústavního zákona případně ochránit. Děkuji vám za pozornost. Pověz mi pravdu o vodě, pověz mi, co se ti hlavou honí, proč je to s pravdou tak na vodě, už od předloni. Pověz mi pravdu o vodě, a proč ní čas plyne jako voda, proč ji nechávat náhodě, není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám, když se kousnu do rtu. S vodou tu pachuť v sobě mám, doufám, že nezůstanu sám, i když se občas zalikám.